Ahoj, opět se hlásí doktor se dalším dílem ze hry Foundation. A máme tady hlášku zprávu, protože já jsem do hry nainstaloval pár modů. Už jsem to hrál docela dlouho bez modů. Jak dlouho mám vůbec Foundation hráno? Nějakých 78 hodin. Takže tam jsem myslím, že prozkoumal víceméně všechno, co se dalo v té hře, protože ta moje hlavní vesnice, nebo spíš město, to už má přes 500 obyvatel, téměř 600 obyvatel, teď jsme na to koukali nedávno na streamu. A ono fakt už jako víceméně je to všechno o tom stejným dokola. Takže žádná další věc jako tam není, co by se dala dělat. A tady přicházejí pak na řadu ty mody, které jsou... V podstatě jejich instalace je integrovaná do hry, takže žádný workshop, Steam workshop nebo něco tam není. A jenom ve hře prostě je v menu mody a tam si můžete vybrat, stáhnout okamžitě. Kdykoliv se to dá přesto i aktualizovat, takže to je paráda. A dají se i aplikovat, což jsem neviděl. Myslel jsem, že je potřeba spustit novou hru vždycky s těma modama, ale nedají se aplikovat i už na spuštěnou hru, což je super. A takže já jsem si pár z nich aktivoval a jeden z nich jsou drůbeží, tady farmy. Farma na drůbež, máme tady kuřata nebo husy a 3-4 hejna na dům a ptáci se měsíčně doplňují. Jestli si všimnete, že vám ptáci došli před koncem měsíce, umístíte více hejn. Kuřata produkují buď to vajíčka, anebo maso. Vajíčka produkují rychleji, ale prodávají si za méně peněz. Okay. Zeleninové farmy tam jsou v modu. Takže mody se nám přidaly normálně tady v rámci jídla, tak tady máme zeleninové farmy. Dokonce jsem si vybral i tady nějaký rybí jezírka, tak uvidíme. Dost často třeba v rámci těch modů to bývá tak, že vizuálně jsou jako pěst na oko, to dost bývá problém třeba u City Skylines, tam se mi vždycky zdálo, že prostě mody byly některý prostě vypadaly opravdu jak pěsta v oko, že tam nepatří prostě do té hry. Tady ale asi v pohodě. Ty jezírka to ještě vymyslíme do budoucna. Tam pak bude právě možnost chytat ryby, což mi třeba tady vadí, že vlastně na téhle mapě třeba konkrétně není žádný jezírko prostě. Aspoň jedno, dvě, prostě řeka nebo něco, jo, říčka, potůček, sakra. Města se zakládaly u potoků, u řek, prostě jo, zdroj vody potřeba. To tady není. To je taky drobný nedostatek. Pak nemůžete využívat jednu z těch surovin. Tak. Co je novýho? Novýho jsou taky dekorace. Tady tyhle ty fantasy dekorace, které jsou tvořený ne tak, jak jsem myslel, že by tam byly prostě, že tam bude takovýhle výčet, jak třeba tady. Ale je to prostě jakoby takhle. Umístíte něco, značku jakoby a můžete si vybírat z těch různých dekorací. My to zkusíme tady v pevnosti. To se mi možná tady bude, to tady možná bude dobrý. Dej mi štve, jak je to všechno to. Z kopce. Tady bylo, myslím, že tady nějaká halda. Můžeme tam dát haldu dřeva takhle. Do rohu. Můžeme dát, co tady je, to jsou spíš taky jako výrobní věci, ale ta halda dřeva se tam hodí, proč ne? A tady máme Excalibur, to tam dáme až později, tady jsou vojenské věci, takže se zbraněma nějaký stojan, no těch už tady máme pár, to už je furt dokola, jenom to samý, že jo, takže tak. Cvičný nějaký terče na lukostřelbu, no nevím, jak tady by stříleli, možná z kopce, nebo že by trénovali střelbu do kopce. Tady dáme sud plný kopí, snad se na něj nikdo nenapíchne. A máme zde taky nějaká, co to je, pochodně, to je, dá se to napojovat na, no nedá se to napojovat. Ale dá se to takhle? Au, s tím se dá hrát takhle v podstatě. Hele, počkej. Můžeme to udělat takhle?
Ale. No prosím. To není blbý. To není vůbec blbý, ale OK. To je hezký. To je paráda. No. Upřímně jako přemýšlím, protože Foundation má skvělý základ, ale to, co tam je, tady jsou ploty nějaký ještě. To, co tam je, to bych musel zbourat všechno tohle, co se mi teďka nechce, teda upřímně. To, co tam je, tak jako nestačí, mi přijde. Jo? Je málo. Chtělo by to víc. Chtělo by to přidat víc věcí. Hlavně nějaký smysl, jako důvod, proč by člověk měl hrát. To mi tady chybí. Jo, tady si můžeme vybírat vlastně podle vzdálenosti od domova. Akorát by bylo dobrý vidět... mít tady rovnou u ní, u toho jména, tohlensto. A nebo spíš ten domov. A ona je možná, ona nebydlí, ona je nově příchozí. OK. Protože pak když chcete hodně jako minmaxovat a vybírat si ty lidičky, který bydlejí nejblíž, jo? Což je takový... Přijde mi, že dřív to byl mnohem větší problém než teďka. Že ze začátku, když ta hra začínala, tak opravdu ten... že jste si museli vybírat, kdo kde bydlí, kdo kde kam jde a tak dále. Ale ono to ukazuje, kde je teďka aktuálně, ne kde bydlí. To je blbý. No to nevadí. Tak ji tam přiřadíme. Tady by měly být volný sad bydlení. Tak a přidělíme surovinu. Jo, no nepřidělíme surovinu, protože já si myslím, že tam bude... Jo, my nemáme šperkaře vlastně ještě. Já mám nějaký drahokamy tady, ale šperkaře ještě nemáme. Já měl totiž problém se železem. Nízká produkce. Tak soráč. Tebe to zastavíme, tebe vyhodíme, sorry. Tak zatím nic. Já potřebuji, tam se dá prodávat med. Med, ten budeme mít od včelařů nebo bylinky, to samý z bylinkový zahrady a šperky a nebo drahokamy, že jo, a to se těží. Nebo kupuje asi taky a to je docela jako naprd zdlouhavě. Tak chybí základní suroviny. Co tady chybí? Asi železo, co? Ne, železná ruda mi chybí. No, protože my těžíme tady. A ta... to, co tady těžíme, tak to fakt nestačí. To, co vytěžíme tady. Takže já už kupuju železnou rudu, ne, ale železo kupuju. Takže to je to. Rozšířili jsme tady trochu vesnici taky, obydlí zde, tady jsme založili hospodu. Takovou. Tady se mi vytvořil dům, jako fakt. Tady se mi fakt vytvořil takhle natěsno vedle hospody dům, to je... Jako ten člověk nevydrží bez piva, ten si musel postavit barák vedle hospody. Ráno vstane, překulí se do hospody. ty krása, dobře no. Tak jo, počkej, jak tady mám ty zóny? Já to mám přímo takhle do té hospody, co? OK, tak tohle takhle smažeme. Ale necháme tam ten baráček, no. Se dá dělat. A tady stavím panský sídlo, protože ta hra v podstatě je, když si to chcete představit, tak jako o čtvrtích víceméně. Máte několik budov, kterýma můžete podporovat obytnou zónu, což je tohle z toho. A ta zvedne šanci, že se tam vytvoří domeček a že tam budou lidi v tom domečku hlavně chtít bydlet. To je to zásadní. Ten domeček se tam tak nějak třeba vytvoří, ale ty lidi tam nebudou spokojení a nebudou tam chtít bydlet. A to je ta jako zvýrazněná zelená. Co vlastně to způsobuje, že ta zelená bude zvýrazněná? To způsobuje několik budov, ale primárně je to panský sídlo a primárně je to kostel. Panský sídlo a kostel, nebo venkovský kostelík. Kolem nich je vždycky ta obytná zóna výraznější, lidi tam chtějí víc bydlet. Takže vzhledem k tomu, že to je ve čtvrtích ta hra, protože musíte taky rozprostřít tu výrobu. Nemůžete mít třeba jako v Anno 1800 nebo v jiných Anno hrách farmy, průmysl a tady všude obydlí. Protože ty lidi, který budou pracovat v tom průmyslu, bydlej tady.
A než se dostanou do práce, tak skončí práce, takže zase v půlce cesty už jdou rovnou domů. Jo, tady to není ano, tady opravdu každý človíček někde bydlí, pracuje a chodí a tak dále. Takže je potřeba to brát v potaz. To znamená, zatímco já mám tady velkou část průmyslu a i tvorbu nějak jako potravin, tak já to samý budu muset udělat tady. Zde budu muset založit farmy, kravíny, ovčí farmy, nebo ovčí farmy ne, to na látku, ale tu jsem tady založil, protože taky zase chybilo oblečení a tak dále, pekárny a tak dále, jo. Tady je potřeba všechno dělat. Proto tady teďka kácím, vylesňuju, což jsme se o tom bavili na streamu, teďka, protože jsme postoupili dost na streamu, že mi přijde, že je škoda, že se tady nedá vlastně jakoby vykácet nějak jako les, stromy, jinak než, že postavíte ty dřevorubce a oni to fakt kácejí. Což je na jednu stranu jako, na jednu stranu je to super, protože to dává smysl, je to logický, je to reálný, je to reálnější než, než že tady mám tlačítko a udělám a všechny jsou stromy pryč, jo. Ale je to takový jako trošku otravný, no. Časem. Co ještě jsi si stáhl za mod, a to je takový trošku podvádění, upřímně. To je trošku podvádění. A jo, jsme se bavili tam s někým v komentářích o... on mi radil, jak zvýšit návštěvnost kostelů. Jako, já to chápu, ale je to takový jako... Je to takový pitomý, jo, že vezmete takhle, uděláte takhle, uděláte takhle, uděláte takhle, uděláte takhle asi, ne, takhle to je, takhle to bylo míněno asi, nebo já nevím. A, jo, a vlastně máte mega kostel a máte tam návštěvnost, nebo máte kapacitu úplně šílenou. To je spíš samozřejmě jako asi chyba hry, to by nemělo být, jako tohle z toho, že se můžou tyhle budovy takhle stakovat. Nebo aspoň pro mě, já to tak vnímám, takže dělat to tak nebudu. Samozřejmě jako logika, že to tak jde, tak proč to nedělat? Nevím, tenhle typ logiky já úplně nezastávám v ničem, ale abych si jako nakydal trochu másla na hlavu, tak jsem si stáhl mod, který zvedá kapacitu skladišť, jo, tak to je další věc, která jako to, ale to už je prostě mod, to není něco, že by hra... My nemáme obilí? No jasně, už nám dochází obilí. To není něco, co by jako hra umožňovala a dle mého názoru umožňovat neměla. To je něco, co... co můžete do hry stáhnout a hru změnit takovým způsobem. Pro někoho je to... Já nevím, možná to stejný, ale mně to přijde jako docela rozdíl. Tak to je jenom tak jako na okraj. Samozřejmě jako říkám, že by to lidi neměli používat, když to jde jako Ježišmarja, používejte. To omezení, jako upřímně ta velikost těch kostelů je malá. To je něco jako, když budeme brát City Skylines, tak velikost autobusů, jako kapacita autobusů. Sorry, ale do autobusu se fakt vejde víc jak nějakých 20 nebo 30 lidí, kolik? 30 lidí tam je, myslím, že v základu. To je fakt nesmysl, co by jako City nemělo být, jo. Ale to samý tady prostě ten kostelík. Tam jako, sorry, vejde se do takového kostelu fakt víc 30, než 30 lidí. Ale jo... Nebudu je stavět ty budovy na sebe, jak prostě a jaký hloupý. Obilí mi žere hospoda. Kde máme pivo? Tady. Chmel. V pohodě. Železo, no, kupujeme. Domácí potřeby. Paráda. Nástroje je dobrý, zbraně nevyrábíme další, není potřeba. Co dál? Síry v pohodě, mléko dobrý, bobule jdou dolů. Tady jsem nepřiřadil, přiřadil, tak zvedneme ještě počet sběračů. Já myslím, že mám
ještě kapacity u těch sběračů. Tady můžeme zvednout, případně navýšit ještě tady další chatku na sběrače. Chtěl by to možná postavit další stavaře asi. Stavařskou chajdu, páč stavitelskou dílnu. Taky jsem řešil vlastně jako jediný, jak dobře, třeba když řešíte, když máte sklady a ten jediný způsob, jak vykácet, nebo jak vylesnit oblasti, vykácet to dřevo musíte někde uložit. No, tady se vám vejde 50 dřeva, do skladu se vám do každého políčka vejde 100 dřeva, teda pokud nemáte stažený na to nějaký ten mod, který to zvedá dvojnásob, takže 200 na políčko. Ale co pak? Jasně, 100, 200, to je jedno, stejně se to zaplní. To dřevo prostě nemá žádný užitek víceméně pak, jo, můžete z toho dělat prkna, ok, dobrý, zase zaplníte veškerý sklad prknama, dobrý, zase co dál. Tak jediný způsob je buď to mazat celý ty skladiště, anebo prostě jednoduše vzít takhle něco jiného a prostě ta surovina zmizí. To je takový další způsob, jak se zbavit přebytku na skladech. Tak, panské sídlo nám tady vzniká, to bude velké panské sídlo, protože na něm pracují velmi dlouho, jako na všem tady v té hře. Chtěl by to postavit další studnu určitě tady. I když no, určitě, no, tady mají studnu. Ale i tak, tady postavíme studnu. Postavíme ji tady asi. I když teďka, když oni jsou zabraný do stavby. Hele, masová výstavba bude. To bude masová výstavba. Výborně, farma hotová. Rozšiřte mi území další. Máme spousta peněz, takže to tady brutálně rozšíříme. Nakreslíme pole. Tak. Ale prvé ještě vykreslíme tohle, to mi tam vadí. Celý to vykácejte tady, celý to vykácejte. Dobrá. A lovce musím někde pořádně... Pak to zvětšíme ještě. My to necháme takhle. To nejde přiřadit, když máte otevřený pole. OK. Wait. Jde, ale já tam nemůžu nikoho dát? Nezaměstnaný, žádný obyvatel k dispozici. Nezaměstnaní obyvatele, 2. OK. Možná jsou moc daleko? Ne. Víte, v čem bude problém? To bude problém určitě v tom, že oni jsou nezaměstnaní. Technicky za to jsou nezaměstnaní. Ale mají přiřazený zaměstnání, ale nikde nepracujou. No, on zůstal jako dřevorubec, to je to, jak jsem smazal tu dřevorubeckou chatku. A teď já z něho neudělám, pravým tlačítkem, OK. Počkej, byl to on? Dobrý, byl to on. OK, tak, výborně. Aha, takže jo. Tak, panské sídlo se dostavuje, to je zatím jenom z poloviny takhle hotovo, možná bude větší ještě do budoucna. To vylepšíme. Tady jsme na tom jak s tím, obytnýma. Tady je to krásný, tyjo. Tady já bych dokonce mohl dát nějaký ty lovecký chajdy. Na jídlo, lovecká chýše. Sem. Protože potřebujeme tady udělat... takhle. Tak, lovecký chýše, potřebujeme kance.
Kaňoury potřebujeme do hospody, potřebujeme kaňoury, aby mohl kuchař vařit, protože bez kaňourů nic neuvaří. Pivo tu podáváme, ty kráso. Z toho piva vyděláte neskutečný prachy. Můžeme už přiřezovat ty budovy, které jsou? Můžeme. Super. Pokladnice výběrčího daní, to asi nepotřebujeme úplně, co? Já nevím, jestli to, já ani nevím upřímně, jestli už to funguje, ten výběrčí daní, možná asi jo už, ale na těch peněz, že je mi to asi úplně jedno teďka. Tak, nakreslíme další tady část pole. Trvá občas té hře, než si uvědomí, že vlastně dělám pole. jo, takže Foundation, jo. Foundation je, má super základ, abych se vrátil k té myšlence před půl hodinou, kterou jsem pronesl. Má super základ, jen je potřeba, tenhle bug je vtipný, tyjo. Ten kříž vždycky, když ho opravím a dám znova na tu věž, tak zase příště vznese nahoru. A jiný to nedělají, tyjo. Tady jsem ho ani nedával už. Ale tyhle to nedělají v tom velkém kostele, jenom ten kostelík to dělá. A tady co? Tady jsem mu dal jenom sem, no, já nevím. Chtělo by to přidat určitě za mě denní noční režim, protože to by vizuálně hodně tu hru vylepšilo. Chtělo by to přidat různý biomy možná, ale to už je velký projekt, to už je mega projekt. To znamená klidně, ale ne, to už je spíš DLCčkový projekt. To znamená jako přeskinovat to a tohle je řekněme takový jako evropský styl, tak jít do japonského stylu a možná jiný evropský styly nějak to rozlišit a tak dále, jo. Ale to už je spíš o vizuálu, než o nějakých mechanikách. Chtěl by to i v rámci, hele, lovecká chýše postavena. Mám lidi? Já nemám lidi, ty bláho. Mně vůbec nechodí lidi, máme nízký obytný prostor. Imigrace nízká. Musíme postavit... Já nemám obytnou zónu. Čup. My tady nechtějí bydlet ty lidičky, nebo co? Tohle tady zbouráme už. Tak. Tady by se možná dal postavit další kostel asi. Klidně u toho. Tady by šlo rozhodně udělat další ta dřevorubecká chýše. Tady bude chtít potřeba další kostel. Ale tady uděláme velký kostel, protože... Máme už jiný styly? To je takový divný čár, modrá. To je kámen. Necháme si kámen. Se líbí asi víc, tak. Jak to uděláme tady? Prodloužíme tohle z toho. Dělal by to víc z těch budov do toho. Takže jednak styly, denní, noční cyklus, ale to všechno je víceméně asi vizuální záležitost než cokoliv jiného. Rozhodně by se asi hodilo i mít udělaný nějaký jakoby výzvy. To znamená... aby ten hráč na té dané mapě musel něco dokázat, něco udělat, něčeho dosáhnout. To je taková ta klasika asi, že jo? Ve všech těch podobných hrách. Kdy je nutné, aby... dosáhl, jo, to bylo už od dob Roller Coaster Tycoonu,
dosáhni, já nevím, 500 návštěvníků nebo 1000 návštěvníků a tak dále, tak jako dosáhni populace takový a makový, vyrob tohle, vyrob tamhle to a vše možný takovýhle věci. To se dá všechno vymyslet, co by se tady dalo dělat. Protože teďka je to v podstatě takový ten sandbox, který nemá úplně vyloženě hlubší význam, než si stavět. Což je jako na jednu stranu v pořádku, proč ne? Ale na druhou stranu tady na vás bude koukat gargoyle. Na druhou stranu prostě jako něco jaký význam tomu dát. Vidím já někde, já to nevidím, že jo? To není vidět, když to postavíte. No to není vidět, kolik to bude mít. Tohle je super, že to můžete přepnout na ten design, ještě než to postavíte. Nebo i když už to máte takhle jako navržený. Není vidět, kolik to bude mít návštěvníků, než to postavíte. To je škoda. No to není ani vidět, ještě když se to staví. No dobrá, takže tady bude zase další megaprojekt, to bude zase na půl roku, ty a... No, takže jo, nějaký takovýhle challenge udělat asi, co by se mi líbilo tady dělat? Co má ano, 1800? Že spoustu věcí tahle hra dělá líp a spoustu věcí ano dělá 1800 dělá líp. Co má ta hra, vlastně proč vás nutí jako hrát dál, že jo? Co je na té hře tak zajímavého, že vás to nutí hrát dál? Protože to neustále to odemyká nějaký nový jako věci, nějaký nový suroviny, nějaký nový mechaniky. Neustále tam máte nový, musíte zabírat nový ty, nový ostrovy, těžit nový věci, stavět nový věci a tak dále. Furt je to prostě dokola něco novýho. Což je na jednu stranu jako super, to je právě ten důvod, proč to hrát dál, ale na druhou stranu pak mě občas už jako to přeroste tak přes hlavu, že už jako nechci hrát dál. Takže to je taková dvousečná zbraň. To dobývání je samozřejmě taky takový jako zajímavý pro další hraní, kdy vy vlastně můžete soupeřit s těma ostatníma hráčema na té mapě, nebo nejenom hráčema, ale protivníkama umělé inteligence. To je taky rozhodně zajímavý. Potřebujeme zvednout ten obytný prostor. Kam jsme se už rozšířili? Tady? Jo, ono to vlastně funguje na základě odemykání pozemků spíš než... Hele, vojáci, do boje, armádo! než na ničem jiným. OK. To je docela dobrý. A tak to tam prozkoumej, co tam je za naleziště. Je to daleko teda. Tady máme mramor a tady ještě jsou dvě další naleziště neodhalený. Ne, jsou odhalený. Aha, on je to kámen. Tak jo, takhle, on je to kámen. Tak nic. Dobrá, no. My potřebujeme vybudovat baráky pak hodně. Hodně baráků. To už je hotovo. To už je hotovo. Paráda. To je paráda. Teď by to jenom chtěl zvednout migraci. Imigraci. Potřebujeme víc příchozích. Jinak tady prostě se nerozšíříme. No, ale to bude zase v dalším díle. Zase si něco tady postavím, dostavím a tak dále. Můj cíl zatím v téhle hře, nebo nevím, jestli úplně dva vesničané nemají kde bydlet, ty kráso. Nevím, jestli úplně vyloženě v téhle jako sérii, to bych možná asi úplně jako ne, ale řekněme v rámci jako obecně Foundation, já bych rád udělal městečko o velikosti 1000 obyvatel.
No, to by bylo fajn. Tady už jsou, tady plej sklad dřeva, tyjo. Plej sklad dřeva tady je. Smažeme nějaký dřevo. Tak. Dobrá, z tohohle videa to bude ale všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Foundation. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.